Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Nyní v krátkosti nahlédneme na akustický koncert Ládi Křížka, který proběhl na náměstí v Klatovech. Chtěl bych je vidět, když přijdou domů, když se nikdo nedívá, když si zapomenou, jsou rána, kdy nechci být sám, jsou rána, kdy chci zapomenou, jsou rána, kdy nechci být sám. Nic se neříkej, já dobře vím, poslední den si má, poslední den tě má, celou tě má, poslední den si má. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.